návštěvnickém centru Sení, které je věnováno vlkům, máme videokamery, kterým sledujeme život vlků a jejich chování. Tady vidíte ukázku alfa samec na dominantním místě a vlčata ukazují svoji podřízenost. Byť se tam dostávali v jiném pořadí, než je v té podřízenosti, museli počkat na prvního, pak šel druhý a ten, co byl na prvním místě, šel až třetí. Máme taky vlčici, která je v tom pořadí až na konci, to znamená, máme alfa až omega a tohle ta malá vlčice je omega. Uvidíte na dalším obrázku, na dalším záznamu, jak se budou chovat, když vlk vyučuje chování a učí vlčata, co mají v přírodě dělat. Tady vidíte, jak opatrně jde ke kořisti, ochutná ji, a vlčata se dostávají na tuto kořist. Vlčice zase s tím svým spožděním, ale dovede to ten klukům také nadat. Chvíličku počkáme a uvidíte, jak jedno vlče se tomu naučilo. Jak okamžitě ten věm, který měl zrakový, si dává do svojí zkušenosti a je to vlastně zkušenost na celý život. Zase jde opatrně k té kořisti, jako otec ověřuje přesně, jak on to dělal, tak, aby to jednou dovedlo a bylo strašně opatrné. Že my jsme kdysi dávno trávili, líčili jsme na ně pastě a pořád je to v tom životě vlků tvrdě zakotveno. Vlčata se strašně rychle učí. Vlci mají totiž o třetinu větší mozek než psi stejné velikosti. A příroda je nutila k tomu tenhle mozek používat, což ještě uvidíme na dalších nahrávkách. V zimním období otec měl s klukama sexuální výchovu, to znamená, že jste v tom vrhu měli tři kluky a jednu holku a tady vidíte, jak je učí tomu, aby jednou mohli předat zase své geny. A to, že je to alfa samec a že dělá figuranta, bylo teďka krásně vidět, jak šel dolů k zemi. Vlci se spojují se svojí partnerkou na delší dobu, takzvané svázání, a ten začátek je pro vlčici bolestivý. Takže teďka uvidíte tuto ukázku, kdy figurant alfa dělá vlčici a chňapá po mladém vlku, tak jak asi to jednou bude dělat vlčice. Kdyby to nebyla výuka, tak byste viděli, jak by ten vlk dominantní dovedl zacvičit s těma mladýma. On má tvrdě pod kontrolou.